Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. A uchychotávám se, protože jsem tenhle ten pořad už točil včera, ale včera mi blbla kamera a takhle trošičku mlžila a zjistil jsem, že to je tím, že až příliš vzdálená od stolu a nebyla schopná se naladit na mé karty a říkal jsem si, no, tak je čas to odložit a pracovat příští den. Tak tady už mám teď připravené znovu své karty hvězdné poselství a my jsme v pořadu na věšteckém polštáři, takže se vlastně podíváme na to, o čem sníme a co nám to do toho života vlastně přináší. Nechám to volně plynout. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. Jsi schopen procítit bolest skutečnosti, aniž bys někoho zatratil. No, a pokud se nám někdy zdá ve snu, že někoho jiného dehonestujeme. Obvykle se nám tam může objevit osoba, která je v nějaké politováníhodné situaci, do které se dostala, ať už svou chybou, anebo do ní byla nějakým způsobem natlačena, tak možná ji v té pozici potřebujeme. No a ta karta, která leží tady vedle, nám říká, že ano, že nám lidé mohou způsobovat bolest v životě, zvlášť třeba ty nejbližší, kteří jsou s námi spojeni rodinnými vazbami, anebo přátelé, se kterými jsme v příliš těsném kontaktu. A když přijde nějaká tíživější situace nebo nějaké tíživější období, tak pak se nám zdá, že jsme vlastně v útlaku. A máme třeba na ty lidi vztek. A vlastně začneme, aby se nám ulevilo na úrovni duše, tak nějak vnitřně schazovat. Když jsme o samotě, můžeme je hanit a můžeme znehodnocovat výsledky jejich snah a práce a nějaké oddanosti něčemu. No a mně chodí, že vlastně potom ve snu se ten člověk může právě zobrazit v nějaké nezávidíhodné situaci, kde vlastně se nám potvrdí všechen ten náš výsměch. Neznamená to, že nemůžeme mít pravdu. Ten člověk přeci jenom taky má své stíny, každý z nás je má. A ne vždycky se nám daří žít všechno na 100%. A bylo by asi hloupé se domnívat, že i my jsme toho schopni. Jo. Ta karta potom říká, že klíčem k tomu pochopení celé té situace je v tom procítit bolest skutečnosti, aniž bych někoho zatratil. To je hodně velmi, takhle, je to hodně těžký úkol. Musím říct, že pro mě je to jeden z těch nejtěžších a když jsem tvořil tohle hvězdné poselství, říkal jsem si, no, je to hodně mistrovská energie de facto. Ono je velmi lehké někoho zatratit. Vemte si jenom klasický příklad rozchodu, kdy zamilovanost vypršela a už tam je nějaká nevraživost. Ten druhý se pro nás stává inkarnací všeho zla a za všechno může. A to je přesně ten moment, kdy my bychom se měli zastavit a procítit bolest skutečnosti. Ano, může mě bolet, že láska mezi námi vyprchala, ale to ještě neznamená, že musím toho druhého nějakým způsobem zatratit. Já se jenom ponořím do své bolesti. V té bolesti není totiž žádné řešení. Tam není nic, co by nám v tu chvíli ulevilo. A je to vlastně brána do něčeho velmi těžkého. A my vlastně toho druhého zatracujeme proto, abychom znovu rychle nabili nějaké osobní síly, ale řekněme, že tahle ta síla, kterou tady řekněme nabíráme, je jenom vlastně zvýšení
síly toho ega. Že ego chce být výlučnější, lepší než ten druhý a proto se staví extrémně do nějakého světla, do role soudce toho, kdo toho druhého zavrhuje, vysmívá se mu a podobně. A vlastně zatím je skrytá nějaká naše bezmoc. Něco, co nemůžeme změnit, nemůžeme změnit třeba okolnosti, nemůžeme změnit nastavení toho vztahu. Já tady v těch dvou kartách totiž necítím teď to, že by tam byla nějaká, řekněme, možnost změny. Že tady hovoříme o situaci, kdy jsme skutečně chyceni v pasti a nemáme možnost učinit změnu. Možná si tam máme odpracovat něco karmicky, možná máme v té situaci jít úplně na tu dřeň. No a znovu se vracím k téhle kartě, nevysmívej se moudrosti druhých lidí, může se mi zdát série snů, ve kterých ten druhý člověk v podstatě prochází nějakým utrpením a my se vlastně bavíme tím, jak se mu nedaří žít to, co třeba nám vnucuje nebo to, co nám předkládá. Ale to ještě neznamená, že to je odrazem nějaké pravdivé skutečnosti, ale je to odrazem naší vnitřní bolavé pravdy. Takže nezapomeňte, že když se vám ve snu ten člověk objeví v nezáviděhodné situaci a cítíte v tom úlevu, tak zkuste po probuzení nejít do toho posuzování a odsouhlasení toho snu, ale jděte spíš do toho, že vás v tom vztahu něco trápí a že neznáte řešení a zkuste jenom v tom být. Člověk samozřejmě hledá tisíc a jeden způsob, jak vystoupit z té bolesti, snaží se rozmělnit svoji pozornost mezi x dalších věcí, buď se snaží pracovat, nebo se snaží něco dokázat tomu druhému, nebo najde nějaký způsob, jak odvést pozornost od té bolesti, třeba tím, že začne být ostřejší vůči tomu druhému, začne se víc vůči němu vyhraňovat. Já neříkám, že to je špatné, protože každý z nás prochází určitými životními lekcemi a někdy potřebujeme projít i tímto, o čem hovořím. Že tohleto vnímám spíš jako takové motto. Mimochodem, já jsem třeba tohleto poselství vlastně měl zapsané na své světelné přísaze. Vycházelo to z učení o svatém grálu a chodilo mi, že to tam mám dát, ale musím říct, že jsem se tím přihlásil o poměrně dost velké zkoušky a musel jsem se s tím pracovat. A ještě dodnes si s tím hodně pracuju. Tuhletu kartičku tu mám vlastně na zřeteli nejvíc ze všech těch hvězdných poselství, které jsem vytvořil. Ono je dobré si třeba právě tuhletu větu napsat někam a mít ji na zřeteli. A vzpomenout si na to vždycky, když přijde nějaká situace, kde toho druhého v mysli zatratím. Takže znovu mě to vlastně navrátí do toho, že není potřeba toho druhého zatracovat. Vemte si matku Ježíše Krista. Jo, že vlastně taky nešla do nějakého zatracení těch, kteří mu to udělali. Ale byla v té bolesti. Já myslím, že těch příkladů by mohlo být víc. Tenhle ten mě napadnul jako ten jeden, řekněme, důležitý, ten archetypální, ale chodíme, že v každodenním životě se tohle dá velmi dobře uplatňovat. Procítit bolest skutečnosti, aniž bych někoho zatratil. Chodíme, kolikrát jsme zatratili šéfa, kolikrát jsme zatratili zaměstnavatele, kolikrát jsme zatratili úřady, kolikrát jsme zatratili stát, kolikrát jsme zatratili, namísto toho, abychom procítili bolest své skutečnosti. Jo, nedaří se mi. Jo, nemám peníze. Jo, jsem v situaci, která mi nevyhovuje. A s tím se spojit. A když to procítíme, tak v tom najdeme nějakou moudrost. A z moudrosti pak klíčí světlo a to světlo nás pak vede ven z té situace. Tak to bylo poselství na věšteckém polštáři. No a budu se těšit na vás příště. Mějte se krásně. Ahoj.
Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.